Podívejte se nahoru! Dejte mi luk. Vidíš? Kapitáne. Kapitáne Sindibare, podívejte se nahoru. Něco drží v pařátech. A v důle. Stavíme, je to zlato! Že by zlato nesl bouřňák? Spíš straka. Ty kradou všecko, co se třpití. Ne, je to mnohem větší než straka. Omare! Hlupáku, přivolal si na nás neštěstí. Kapitáne. Hoďte to přes palubu. Je v tom zlo. Cítím to. Zahoďte to, pane. To nosí.
Marábie. Musí to být Marábie. Uchýlili jsme se od kurzu. Ne. Vzpomínám si na svůj sen. To všechno do něho zapadá. Sem nás přivedla nějaká tajemná síla. Nestojí psáno, že moudrý muž uskutečňuje svůj sen? Nemyslíš? Mnozí říkají, že Allah promlouvá ke smrtelníkům skrze jejich sny. Nedbat tedy snou? Je před Allahem hřích. Kapitáne, kdo kráčí skrze plameny, popálí si nohy. Kapitáne. Já půjdu na břeh. Je tady blízko dobré kotviště. Tam se sejdeme. Poplujeme ke kotvišti, jak rozkázal kapitán. Jste kapitán Sindibát? Ano. Jste ovšem také lupič. A tady je pánem tak dlouho, než je usvědčen. Ozdoba, kterou máte na krku, kapitáne, patří mně. Vraťte mi ji. Nebo ztratíte svůj krk. Vraťte ji, nebo zemřete. Ukradl jste ji mému poslovi. Tak dobře. Arriba! Čekali jsme na vás velmi dlouho. Unikl nám Achmede. Někde ve městě mi vyklouzl. Sultánovi stráže mu pomohl. A vy jste v pořádku? Nechal jsem spadnout mříže před tvářemi těch hlupáků. Co vaše ruka? Máme na spěch, Achmede. Ten, kdo loví perly, nesmí dlouho spát. Sindibát je právě teď u vezíra. A já musím vědět, o čem ti dva spolu mluví. Ve zdech jsou myši a myši mají uši. Tam letí můj špech. Jednou mě zachránil, po druhé už to nedokáže.
jste mi podivný příběh, kapitáne. Amulet na vašem krku mne ovšem nutí k tomu, abych vám uvěřil. Činí z nás dvou spojence proti nepříteli. A ten touží po amuletu stejně tak jako já. Prosím. Nás dva svedl dohromady osud. Rád bych tomu uvěřil. Proč? Naši zem rdousí veliké zlo, které na nás seslal princ Koura. Koura? Ten muž mě napadl. Je to muž znalý všech tajů mágie. Umínil si, že ovládne naši zem. Budu vám vyprávět podivuhodný příběh. Prosím. Náš nejvznešenější sultán zemřel bez potomků. A učinil dědicem mne. Zdědil jsem dvě věci a obě souvisí s nesmírným tajemstvím. A které dvě věci to jsou, vezíre? Uvidíte. Vypráví příběh, který se dosud nestal. Zbylo z nich jen málo, neboť ve chvíli, kdy sultán vydechl naposledy a já spěchal sem, abych odhalil tajemství, zahltila tento pokoj veliká ohnivá koule. Ten oheň mi vzal tvář a ponechal zde jen několik vypálených skvrn. Ohnivá koule? To byla Kourova práce. Mluvil jste o dvou věcech, které jste zvěděl. Toto je ta druhá. Tu oheň nemohl zničit. Je to symbol. Znamení. Hádanka. A ta hádanka bude rozluštěna tehdy, až tato věc a amulet, který máte na krku, spočinou před tváří vznešeného, který přebývá v chrámu mnoha tváří. Ale nepohnuli jsme se z místa. Vždyť to patří k sobě. Vidíte, že jsem měl pravdu. Přivedl vás osud, kapitáne. Ale stejně nic nechápu. A tohle? Tohle má snad být klíč k velikému tajemství? K jakému? Co máme odhalit? Získáme moc. Velikou, absolutní moc. Sílu, která nám umožní, abychom tuto zem navždy vyprostili z Kourových nenasytných rukou. Ale když tu moc získají Kourovy ruce? To je myšlenka, která mě ustavičně služuje. Stačí, aby Koura získal moc a Marávě, naše krásná zem, se už nikdy nedočká volnosti a štěstí. Absolutní moc? Modlím se k Aláhovi, aby mne Koura neslyšel. Pak se musíme postarat, abychom záhadu rozluštili dřív než princ Koura. Je to Aláhova vůle. Část je určitě skryta zde. Vidíte, loď? A tady? Tady je ostrov. Ale tyto symboly mohou také znamenat nebezpečí a smrt. Co když to znamená bohatství? Vzácný poklad? Nebo to nemá vůbec žádný význam. Čím déle je zkoumám, tím více tonu v záhadách. Co uděláme s tímhle amuletem? Nevím. Ale ještě něco musíme rozluštit. Musíme, jinak bude naše zem navěky ztracena. Ale jak? Jak se té třetí věci zmocnit? Jak ji získat? Vezíre.
Nevidíte? Tady je poledník, mělčiny, ostrov. Je to mapa, vezíre. Námořní mapa. A vy jste námořní kapitán. Buď Alláh pochválen. Vrať se domů. Je to loď anebo klášter? S odlivem vyplujeme. Odložila jen dva závoje. Pokud nám vítr bude příznivý, měli bychom tam dorazit ještě před východem Venuše. Poplujeme vodami, po kterých jsem se dosud nikdy neplavil. Proč ten zkoumavý pohled? Máte víru, která je silnější než osud. To nás svedlo dohromady. Jestliže si to přeje Alláh, pak jistě zvítězíme. Znám jedno přísloví, kterému věřím. Důvěřuj Alláhovi, ale velbouda přivaž. To je Kourův špech. Jeho hlídač. Slídil. Co to bylo, vezíre? Tvor, kterému dal život Koura, homunkus. Jeho prodloužený zrak a sluch. Jeho zásluhou teď Koura ví totéž, co my. Je to náš soupeř? Dobrá. Hledáme ostrov, který je označen zde. On jej bude hledat také. Najdeš mi loď a kapitána, který je spolehlivý. Musíme vyplout s příštím odlivem. Než se o vás říká, jste přece Sindibad, že ano, kapitán lodi, která kotví nedaleko. Ano. Já jsem Hakim. Patří mi tento skvěle vybavený obchod. Chci vás totiž zaměstnat.
Lituji, má loď odplouvá. Ne, je to opravdu nepatrná službička. Já vás nezdržím déle, než byste vydržáli těch kávy. Ne, prosím, jen chvilku. Opravdu to bude hned vyřízeno. Je to nepatrná službička. Zde je můj syn Harun, marnotratník a pošetilec. 200 zlatých na ruku, když ho vezmete s sebou. Vzít ho s sebou? To ne, nebyl by mi platný ani jako zátěž. 300 zlaťáků. Příteli, vy nemůžete zvednout v jedné ruce dva melouny a já zase nemohu dělat zázraky. S Bohem. Dávej pozor. Sedněte si, pane. Kdo je to? Ta dívka? Otrokyně. Ale pokud aspoň trochu potěší váš zrak, je vaše. Dostanete ji ode mne darem, nádavkem k mému synovi a 400 dukátů. Jak se jmenuješ? Margiana. Co to máš? Kde jsi k tomu přišla? Nevím. Mám to na ruce už od dětství. Znamení zla? Ne, ne. Je to tetované, nesmiju to. Snad je to dobré znamení. Ano, zažehná tím zlé duchy. Nic jiného už mi nepovíš? Má hezké oblé tvary, i když není zvlášť kyprá, jak se to líbí mně. Ovšem, to záleží na vašem vkusu. Mému zraku se zalíbila. Ano, tak platí. Ta dívka, můj syn a 400 zlatých. Aláh se na vás usměje. Myslím, že se mě spíš vysměje. Přiveďte mi je na loď. Jak si přejete? Mě divná plavba. Vezíre! Podívej se, kdo to sem jde. Buďte pozdraven. Že člověku stoupne zlato do hlavy, to jsem slyšel. Ale tohle... Odrazit. Vyšte hlavní plachtu! Odrazit! Napnout plachty. No tak! Napněte plachty! Napněte plachty! Je příznivý vítr. Zás. Hůru! Co nám přeje? Dobrý vítr do plachty! Každá plavba má svou vůni a chuť. Vás žádá, kapitáne? Tuším to, pane. Za pár okamžiků se Sindibádova loď vynoří za mysem a vypluje na širé moře. Sledujte ho, kapitáne. Chytře, aby vás neviděl. Jo, ovšem musíte mít stále na dohled. Kdo je trpělivý, dojde cíle. Přemýšlíš o stejné věci jako já? Ano. Kapitáne, ten ostrov, pokud vůbec existuje, může být jenom jediné místo. Lemúrie. Lemúrie? Ano. Pájeslovný ostrov. Námořníci ho hledají celá staletí. Je to všechno, co zbylo z obrovské pevniny. Vlny ji pohltily. Prý to jsou místa, kde lidem hrozí nebezpečí a smrt. Slyšel ten, kdo má takový strach z neznáma, bude se jednou bát i svého vlastního stínu, Rašíde. Povím vám to. Hledáme Lemurii. Rozumem budeme bojovat proti smrti. Za bohatou odměnu. Když najdete ten ostrov, čeká bohatá odměna na každého z vás. Půjdete se mnou? Ano. Půjdeme. Na Lemurii. Ano. Lemurii. A tam získáme poklad. Poklad.
I kdyby to bylo třeba u bran pekelných. Nedáme se ničím podplatit. Leda penězi. Víte, oč půjde? Na téhle platbě nepotřebujeme pováleče. Každý muž musí konat víc, než mu velí povinnost. Pod námi je voda. A kolem nás taky. Vždyť jsme na moři. Ten hoch je génius. Vidím obchod svého otce. Teď můj otec přichází. Ovšem, byl to odsud nápad, vidíte? Projížďka po moři, abych vystřízlivěl. Abych vymetl pavučiny. Proč ne? Vánek je kouzelný, pavučiny jsou ty tam, můžem se vrátit domů. Lituji, ale už jsme na moři. Popluješ s námi celou cestu. To snad ne. No dobře, mohlo to být horší. Dva dny mimo domov nejsou tak zlé. Pár týdnů? Měsíc? Víc než měsíc? Snad 2-3 roky, třeba víc. Co, 2-3 roky? To přece není možné, vždyť ze mě bude kmet. Ukažte mi kajutu, ať si mohu lehnout. Žádná kajuta, žádné ležení. Budeš spát s mužstvem. Chceš jíst, musíš pracovat. Cože? Pracovat? To je hrůza. Harune? Chodíš po palubě jako tygr v kleci. Potrpíš si na hašiš, měl bys být klidnější. Dostaneš hlídku. Hlídku? To znamená sedět a bystře se dívat. Sedět a dívat se? Skvělé! Harune. Nahoře. Ano, tam si sedneš. Jsem, že mám společnost. Promiň mi. Ne, ne, ne. Já se musím uklonit. Ty jsi můj host. Jsem tvoje otrokyně. Otrokyně? Vstaň. Náležím ti. Náležíš? Žádný člověk nemá právo, aby někoho vlastnil. Jsi volná. Patříš jen a jen sobě. Na této lodi ti nikdo nebude poroučet. Tak věříš mi teď. Dobrá, přeléknu se. Přines mi něco k pití. Prosím. Budeš stát tady, můj pane? Ovšem. Kapitáne Sindibáde. Sindibáde. Co je? Harun zahlédl na obzoru světlo. Za nami? Udržujte kurz. Ano. Když bude na blízku Iránu, tak je to jasné. Je to koura.
Ano. Měl bych se vrátit a poslat ho na dno, pokud nás tam sám nepošle dřív. Sindibát potopil tolik pirátských lodí, že se to ani nedá spočítat. Příliš mnoho je sázce, příteli. Svůj náskok si musíme udržet. Před takovou lodí to nepůjde do nekonečna. Ale můžete ho obelstít. V kajutě je uklizeno. Jsi opravdová žena. Ano, jen jedna věc ti chybí. A která to je? Zvědavost. Nikdy ses neptala, proč jsem tě vzal na tuto plavbu. Přece víš, že jsem jen krátkou dobu svobodná. Otrokyně nekladou otázky. A já jsem šťastná, že jsem s tebou. Pronásledují nás. Štvou nás jako zvěř. Ale já jim musím zmizet. Kdo nás pronásleduje? Jeden muž. Podobný velkému černému netopíru. Ty jsi tady také kvůli němu. A kvůli znamení na ruce. Ale proč? Proč? Sám bych to rád věděl. Udržujte kurz! Musím ho vylákat sem, do husté mlhy. Je tam všude spousta skal a mělčin. Prorazí si kýl. Ale pak se vystavujete stejnému riziku. Ne tak docela. Už jsem v těch vodách jednou plul. Viď, Rašíde? Jednou tady byl. Jeďte hlub! Pozor na pravoboku! Jeďte hloubku na pravoboku! Váste! Jak může řídit loď? Vždyť vůbec nic nevidí, to je hrůza. Kapitán nic vidět nemusí, ten najde cestu v počichu. Pozor nebezpečí, vinou plachtu! Spustit kotvu! Ještě ne! Pronásledujte tu loď! Za nimi teď nemůžeme, ztroskotal bych tam. Ale kapitán Sindibát těch vodách propluje. Tak musí mít mapu, podrobnou. Udržujte se! Udržujte se! Loupu! Loupu! Jeden kýl východně! Směr severovýchod. Ano, kapitáne. Jak si Allah přeje. Větru a tmy, sleďte se ke mně, neboť nastala nouze, vyzývá vás koura, koura. Thank you.
Vzala nám mapu. Jděte za ní. Zkuste to s ohněm. To je nesmysl. Dřevo plave. Ta harpuna byla železná. Vzala sebou mapu. A znám přece správný kurz. Tady je. Máme příliš času. Podejte meč. Můžete vyplout, kapitáne. Máte rád loutnu, kapitáne? Velice. Jednou mi na ní zahraješ. Vždyť už jsem hrál. Země na obzoru! Lemurie. Tam dostaneme odpověď na své otázky.
přistaneme za svítání. Kéž nám štěstí stojí po boku. Kapitán hlásí, že náš kurz je správný, pane. Ale nemáme naději, že Sindibáda předhoníme. Nevadí, Achmede. Počítal jsem s tou možností. A jsem na to připraven. Házejte kameny do studně, ze které pijete. Chceš se protivit démonům nočního povětří? Viděl jsem to, berou vám sílu. Pohleďte, co s vámi udělali. Když budete pokračovat, zemřete dřív, než tam doplujeme. Ty vůbec nevěříš v mou sílu? Zvítězíme, Achmede. Věř mi, má krev dá vzniknout životu.
se něco hnulo. Vidíte? Jsem, že půjdeš dobrovolně. A proč? Každá zem je dobrá pro mé nohy. I když je nebezpečná. Jak to? Nebezpečná? Nikdy jste neříkal, že je nebezpečná. Neptal ses. Jsme na ostrově a to je důvod oslava. Ať se vrátí na loď. Každý muž dostane víno. Dobře. Vím, že jste si přál, abychom šli jenom my dva. Ale budeme na to stačit. Ubráníme se všemu, Achmed. Ničeho se neobávej. Stojte. Sindibáde, podívej. Pouští odvaha. Mně? Ne. Mé srdce překypuje odvahou. Za to mé nohy jsou zbabělé. Jak bylo řečeno, toť chrám mnoha obličejů, chrám vševědoucí věždby. Nikdy jsem však neočekával, že před ním budu stát. Musíme vyhledat vznešeného. Jenom strážce. Strážce, kterému bychom se měli představit. Přinášíme vám vzácný symbol. Od sultánů z Marávie. Přicházíme plní pokory. A toužíme po setkání s vševědoucím věžcem. Zde jsou dva amulety totožného tvaru.
zavedený jako oběť. Přijmi je, přijmi. Vzácné ozdoby, jež vnesou světlo, však ještě zbývá třetí objevit. Tu třetí? Místo, kde spočívá, snad někde v podzemí lze nalézt, tak mě se jeví. Mluví v hádankách. Však žádný zápas není ztracen, nemá-li svého vítěze. Stíhá vás zlovajný a lctivý nepřítel, je ďáblův odchovanec, byl jeho černým mlékem odkojen, však podobu má člověka. Oděn pak chodí v roucho zhedvávý. Osude, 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 si neviditelný, o osude. A třeba lidé v strachu prchají, tvoje vody cestu značí jako duha na nebi. Osud je místem, kde je obé přítomno, dobro i zlo. A jejich vlastnosti dobré i zlé jsou jejich vlastní silou zničení. Neboť právě skutky slabých smrtelníků mohou naklonit misku vah na tu či onu stranu. A potom se svět doví právě tak jako vy, jak osud rozhodl. A kudy vlastně vede vaše cesta? Kam jí? Kam jí? To určím já. Kam? Kam? Na sever, do opuštěných krajů, do země pohanských a divných tajemství. Za bohyní, jež vládne velkou mocí. Kde ve střelce čeká děsivá a krutá smrt. Ale tam je ukryt před lidskými zraky ten třetí zlatý amulet, jež hledáte. A teď jděte. No, jděte, tak jděte, jděte, jděte. Buď s Bohem, Sindibáde. Třeba je nám osudem určeno, abychom zůstali pohřbeni zaživa. Člověk má osud ve vlastních rukou. Lepší je živý pes, než mrtvý lev.
Odvahu, přátelé. Dáte mi své turbany a šerpy. Uděláme silný provaz. Já to věděl, že se tu zblázníme. Bude to šíp. Skvělý, rovný šíp. A silný provaz. Ale velblouda přivaž. Dělejte, pospěšte si, dejte mi své turbany a čerpy. Rychle, rychle. Utáhnout. Toč. Dobře, dobře. Rašíde. Nejlehčí. Ale já mám větší sílu. Opatrně, Sindibad. Tamhle jsou světla. Tak, jak pravil věštec. Musíme pokračovat v cestě. Edova!
Přinést jako oběť své bohyni. Všemohoucí bohyně Káli, já jsem mocnější než ty. Podrob se mi. Podrob se mi. Pane? Chci zde teď zůstat sám s jejich povinní. Jděte. Jděte pryč. Tam je ukryt před lidskými zraky ten třetí zlatý amulet, jež stále hledá. Ten třetí zlatý amulet musí být někde tady. A já ho objevím. Já ho musím najít! Nedám.
Tady jsi. Na smrt. Na smrt. Na smrt, Káli. Smrt našemu nepříteli. Stojí psáno, že fontána osudu je vzdálena pouze několik kroků. Ano,
Tam, kde se bohové vlídně usmívají na smrtelníky. Ale já nevstoupím na toto posvátné místo s prázdnýma rukama. Neboť je rovněž psáno, že ten, kdo amulety ponoří do vody, do nezměrné fontány osudu, obdrží za odměnu vládí. Štít temnoty. A to nejskvělejší, korunu nesmírného bohatství. To všechno bude mým osudem. Myslím však, že i na vás čeká osud. Zničili jste jejich nejvzácnější svatyni. Nechtě vám Alá k milosti. Navždy se s vámi loučím. Jejich cesta je u konce. A má vlastně také. Vrať se na loď, Achmede. Slyšet znamená poslechnout, pane. Ať se posádka připraví k našemu návratu do Marábie. Ano, pane. Oni si myslí, že patří k ním. Že je bohyně. Zachránila nás. Ne. Náleží k vyvoleným jednoho z jejich bohů, boha jednoho oka.
Přednost mě před Kourou? Takže ten zápas vyhrál on? Zápas možná ano. A odměnu? Nezískal jsem ji. Korunu nesmírného bohatství. Ničeho nelituji.
Jsme u cíle. Konečně stojím na prahu největší moci. Konečně vztahuji ruku k tvým vodám, fontáno osudu. Z nich čerpám bohatství, sílu a moc. O, naplň má přání osudu, volá tě koura. Štít temnoty zacloní mou bytost. Koruna nesmírného bohatství svým hřbitem zastře moji osamělost. O, osude, vzývá tě koura. Koura! Koura! Jak neužitečně vyčerpáváš síly. Je pozdě, Sindibáde. Štít temnoty i koruna nesmírného bohatství, to všechno budeme. O bohové, o démoni černých sil, zbavte mne provždy toho nepřítele, který se staví mezi mne a mezi můj osud. Vyslyšte mne! Je to marné, kouro. Volám vás! Věděl věštec. Věčné soupeření dobra a zla. Ale řekl nám také, že skutky slavých smrtelníků mohou naklonit misku vah na tu či onu stranu.
Sindibáde. Štít temnoty je nyní můj. Já nic nevidím. Jen počkej. Pozorně, Sindibáde, toho nevidíš, toho nezabiješ. Blahopřeji vám, kapitáne. Způsob, jim zvládnete mečem, je k nepřekonání, ale vaše oči vás zrazují. Teď už mě neuvidí. Jste silný jako lev a přece bezmocný. Ano, jste bezmocný jako dítě. Zabiju vás, když se mi zachce, kapitán. Když se mi zachce. Možná, že jsem za tebou, Sindibáde! Ty mě nezabiješ, ale já mohu zničit tebe. Tebe i vás všechny! Sindibáde! Nesmírného bohatství. Vaše veličenstvo, vy jste přece skutečný a jediný dědic trůnu v Marábii. Zda neporučil Alláh, abych tuto korunu vylovil z posvátných vod a vlastníma rukama ji pak vložil na vezírovu hlavu? Sláva Alláhovi.
neboť jeho milosrdenství je nezměrné. Sindibáre, proč jsi to udělal? Zdal se z království, neslýchaných pokladů, proč? Vážím si volnosti. Král není nikdy svobodný. Dokonce mu vyberou i nevěstu. Kapitáne! Kapitáne! Přijmete mě na loď jako správného námořníka? Harune! Připoutej se tím hladem, rozumíš? Nemějte strach, já věřím Aláhovi. Au.